odmutnout, že jo? Tak se může jako odmutnout, že jo, když bude chtít někdo. Protože tato, jo, to jsem si vzal blbou knížku, tahle paraša, kdo máte u sebe Chumaš, tak pokud náhodou ne, tak si ho ještě najděte. Paráša Chukat totiž je pojmenovaná nečekaně podle jednoho z prvních slov, který je nějakým způsobem unikátní v té paráše, čili Vajda Barašem Elmoše ve El Aharon Lemor. To je jedna z takových výjimečnějších záležitostí, kdy tady mluví Bůh k Mošemu i k Aharonovi. Nezapomeňme, je to... Tato paráša následuje hned po té aféře s Korachem, kdy Moše a Harun stáli proti vlastně celý té pospolitosti. A ten zdroj toho názvu té paráši je vlastně hned v druhém verši 19. kapitoly. Zot chukat hatora a šerciva a šem lemor daber elbne Israel vejkhu elecha para adumat mima a šer enba mum asher lo la leha ol. Čili, já to teď tady najdu rychle, Koroch, Pinchos, to jsem daleko zase, najdu to tady rychle v Sidonově Chumaši, kterým se mi hledá teda fakt hrozně, ale už to mám. Tak. Ten druhý verš v překladu tedy rabího Sidona zní: toto je nařízení nauky, čili chukat, nařízení nauky, chukat hatora, jež Hospodin přikázal, říkaje, promluv k synům Izraele, ať vezmou dokonale červenou krávu, na níž není vady a již dosud nebylo nasazeno jho. Tak jho je to all, tady s tím ajnem. Tak, a teď co je to ten... Co jsou to ty chukat? Kdo to ví, co je chuk? Chok, takhle, pardon. Chok. Zákony ne, chukim. A, zákony, jaký zákony? Chukim šel Čechy a jsou český zákony. Dobře, ok, takže, fajn. A jak to je, jak je to v tom, v Bibli? No, nařízení podle mě ne, zákony. Protože když se modlíme takhle třeba večer, tak tam máme Ahavat Olam, Beit Israel, Mchavta, Tora u mitzvot, Chukim u mishpatim. Mishpatim jsou soudy. Tak, Tora je. Co je Tora? Tradice, učení. Učení, zákon, Tora u mitzvot. Mitzvot jsou... Přikázání. No, někdo by řekl laskavé pokyny z nebes. Jsou to přikázání, jsou to příkazy. Mishpatim jsou soudy. No a ty chukim, ty jsme říkali, že to jsou zase zákony, přikázání, nařízení. Se nám to tam trošku dubluje, že jo? Protože proč by nám nestačila Tora, proč by nám nestačili mitzvot, proč by nám nestačili mishpatim, k čemu musíme mít ještě chukim? Co vlastně tam ty chukim zastupujou? A na to právě trošku naráží náš oblíbenec Raši, který právě to... zmiňuje hned vlastně v prvním tom svém komentáři Tuna. Zot chukat hatora, to znamená, jak říká rabi Sidon, toto jsou nařízení nauky, ale oni říkají, toto jsou vlastně jakoby zákon nebo nařízení Tóry. Vyloženě, jo, že prostě Tóra, nauka, učení, zákon jedno jest. A k čemu vlastně se tady používá najednou to slovo chuka, když normálně by tam byla prostě nějaká mitzva nebo něco. A to je proto, že lefi šeha satan,
ve umod ha'olam, monin et Israel lomar. Ma hamitzva hazot, umata am ješba. To je takový hodně typický. Protože ten Satan, jakožto vrchní žalobce, který vždycky bude obžalovávat, on tam prostě, Satan je, že je prosecutor, je to vlastně, jak je to česky prostě, prokurátor vlastně, on je to ten takový ten urválek u toho soudu, jo. A, tak protože ten Satan a Umod ha'olam, což jsou národy světa, budou jako otravovat Izrael prostě a to Monin je vlastně, že ho budou nějakým způsobem jako obtěžovat, i tak jako urážet, zesměšňovat, je to vlastně všechno tohle dohromady, je to taková ta jako buzerace trochu jako otravování, protože mu budou říkat Lomar, má hamitzva hazot, co je tohle přikázání, umata am ješba, a jaký to má důvod? To je hrozně, to s tím se setká prostě každý, že jo. A co je tohle? A proč to děláte? A jaký to má důvod? A furt prostě, když někde řeknete, prostě nemůžu tohle jíst, protože držím košer. A proč? A nemůžu udělat tohle z toho, nemůžu za váma jet, protože prostě je zítra šabat, já prostě tam nemůžu. A proč? A co to má být a tohle? To je prostě něco, s čím počítali Židé už od definitivně od Rašiho dob a určitě už od mnoho staletí před ním, protože ten výklad pochází z Talmudu původně. Kvůli tomu zde Tóra používá ten výraz chukat lefika ktav ba chuká, protože tady je řečeno prostě, že to je to nařízení, což vlastně naznačuje, že se jedná o gezeráhi milfanai einlach reshut lehar her achreha. To znamená, je to nařízení gezera ode mě, tedy od nejvyššího milfanai. Einlacha a ty nemáš, Eilecha Rešut, ty nemáš vlastně právo, nemáš ani kapacitu, takhle by to bylo možná lepší, Lehar Her Acharejha, vlastně jakýmkoliv způsobem nějak spochybňovat nebo se tázat na její důvod. Protože tyhle ty chukim vlastně jsou, označují na rozdíl třeba od mitzvot a mishpatim. Takže mishpatim jsou soudy, které mají, to je nějaký precedenční právo, že jo? Když se prostě něco stane, když se něco jako podělá, že jo? Nebo někdo něco provede, na základě toho je vynesen rozsudek a podle tohohle mustru se pak posuzují podobné případy do budoucna. To je třeba, že jo, podobný princip je, myslím, i common law nebo americký právo, tak to jsou asi mishpatim a mitzva, to je prostě to nařízení, je to ten příkaz, prostě budeš dělat tohle a tohle, protože proto a tak dále, jo. Budeš jíst a nasytíš se, budeš žehnat svému bohu za tu dobrou zemi, kterou ti dal, abys byl dlouho živ a tak dále. Jo, je tam jakoby u té mitzvy je dost často zmíněný nějaký důvod, nějaký alespoň symbolický zdůvodnění, proč se tohle z toho má konat. Když už tam není vyloženě napsáno, jako třeba je to v případě trestního práva, proč se má dělat to, či ono, nebo nesmí naopak dělat to, či ono, nebo proč musíš tam toho člověka odsoudit k smrti a tam toho zase ne, tak minimálně u těch mitzvot je tam třeba daný aspoň nějaký obecný důvod, nějaký obecný blaho, že budeš ctít otce svou matku svou, aby se prodloužily dny tvého života tady a tak dále. Jdeš to u těch chukim, tam nic takového není, tam prostě žádný důvod není. To je zkrátka nařízení, který je daný a u kterého prostě není jako na místě otázka proč, na co. To je nařízení, který nemá důvod, respektive nemá nám známý důvod, nemá ani žádný racionální důvod.
vlastně všechny takový ty, spravit do toho všechny takový ty nařízení, u kterých si dnešní, zvláště pak moderní člověk, jako snaží zoufale nějakým způsobem vyložit je prostě, narvat je do toho svýho rámce, toho svýho rácia, aby jim rozuměl, ale oni prostě tím rozumem vysvětlit tak úplně nejdou. A tohle je právě jedno z těch nařízení, který upřímně řečeno rozumově nebo racionálně opravdu vysvětlit nezvládáme, a to je nařízení ohledně červený krávy. Takže než přejdeme k jiný pasáži, protože tato paraše je taky docela jako obsáhlá a obsahuje spoustu zajímavých věcí, tak tady je část o paraadu mat mimá, což je normálně by se to mělo, myslím, že teď si nejsem jistý, nemám u sebe ekumenický překlad, ale mám pocit, že se to vždycky, nebo kralický, ale kdybych se po něm natáhnul, tak bych ho možná tady ještě někde, možná bych na něj dosáhl. Protože para adu mat mi má je tedy, ono se překládá jako červená kráva, ale je to, správně by to měla být tedy, že to je červená co? Jalovice. Tam je důležitý to, že to je jalovice, a ano, kralický překlad minimálně nesklame, protože on je vlastně ten obrat para adu mat mi má. Tmima je něco, co je dokonalý. Tora Hashem tmima, že jo, prostě učení Hospodinovo je dokonalé. Takže to překládá jako, že dokonalou, perfektní, bezvadnou červenou krávu. Že vezmete tu bezvadnou červenou krávu, ono by to dávalo i smysl, protože většina těch obětí, které mají být přinášený, tak musí být bez vady tmimim. Asher Einba Mum, kde prostě není žádná chyba, žádná vada. Asher Lo Ala Aleha Ol, na níž ještě nikdo prostě nevložil jeho, takže ona byla prostě jako, nebyla jakoby poskvrněna ani symbolicky, že by byla užívána k nějakým světským účelům. Ale Raši, tohleto obrat para adumat mi má, vlastně vykládá jinak. Říká, adumat mi má znamená, že to het mi má be admimut, že bude dokonale červená. A to právě, na to tam právě naráží se překlad Rabbiho Sidona, který místo toho, že to má být dokonalá červená kráva, tak to překládá, že to je ta dokonale červená kráva. Že im hajuva štej searot šchrot psula. Kdyby tam byly dva černý chlupy na ní, dva černý vlasy, tak je psula, tedy naprosto neplatná. Takže oni právě z tohohle toho důvodu je takový problém dneska tu červenou krávu najít, protože podle asi halachy by ta kráva měla být dokonale červená, nikoli jen nějaká prostě jakože bude trošku dočervená, nějaká česká stračená prostě od Strakonic, že by tam měla nějaký jako načervenalej flek. Ne, ta kráva, ta jelovice musí být úplně dokonale červená. Co se týkalo ty červený krávy, kdo ví, k čemu tam byla, co se s ní dělo? Spálila se, ne? Ano, spálila se. A co s tím? Spálila, ty jo. No, s tím popelem se ještě něco dělalo a už si nepamatuju, co. Ten se někam vynášel, ne? Za ten chrám někde do toho, na to čistý místo. A to se smíchalo ještě. To se smíchalo. Jo, počkej, to je pravda. Ano, David má pravdu. Ano, David má pravdu. To, co popisuje Jirka, to je vlastně vynést popel pryč. To se týkalo hlavně,
To se týkalo samozřejmě běžných obětin. Ale červená kráva. Červená kráva, jelikož se jedná skutečně o rozumově nepochopitelnou záležitost, sloužila k očistným obřadům. Vlastně se s ní očišťoval ten, kdo byl znečištěn tumat med, tedy nečistotou, která pochází z kontaktu s mrtvolou. A tyhle ty, vlastně ten popel z té červené krávy, která byla spálená vlastně ještě myslím, tam byl nějaký izop a nějaký další dřevovoný nebo něco takového, nějaký další byliny, tak se vlastně ten popel, jo, cedr a ještě tam byla karmínová šňůrka z vlny. Ta karmínová šňůrka to byla ta, která vlastně měla nějakým způsobem způsobem odpovídat tomu těm hříchům, že byla to karmínová šňůrka, která se měla vybělit během obřadu na Jom Kippur, tak tohleto všechno se prostě mělo spálit s tou krávou a poté se to mělo, ten popel, tak se jeho drobné množství smíchalo s vodou a do ní pak byla namáčena jasně taková otýpka z izopu, takový svazek izopu a ten se používal jako kropítko, že tím vlastně ten dotyčný, kdo měl vlastně očistit toho znečištěného, tak vlastně kropil toho, kdo byl nečistý tou nečistotou mrtvoly a tím ho vlastně očišťoval. Přičemž se ovšem sám stával nečistým. Jo. To je taková jako... Ahoj! Zajímavá jako... zajímavá věc. Prosím tě, Báro, nezabíjej své děti, jo, za to už žádná červená kráva jako neto. To žádná červená kráva nevyřeší. Je, a ta absence vlastně té červené krávy a toho popela z té červené jalovice, protože ten popel z jedné červené jalovice při takovýhle frekvenci vydržel vlastně docela dlouho. Jo, opravdu se říkalo, že ho měli k dispozici ještě jako několik set let po zničení druhého chrámu. Když se vezmete, že někdy naposledy, kdy byla konána obětní bohoslužba na Chrámový hoře, to bylo někdy kolem roku 613, 620, tak nějak prostě před takovým krátkým mezidobím, kdy tam vládly na pár let Peršané, tak ještě vlastně v té době údajně měli mít Židé k dispozici jako nějaký zbytek toho popela z té červené krávy. A v té době prostě ho nemáme a je to jeden z důvodů, proč právě jak si je, není možný jen tak obnovit tu chrámovou bohoslužbu, tu obětní bohoslužbu a proč je to jeden z těch důvodů, proč vlastně ty tradiční rabináty nevidějí úplně rádi, když lidi chodějí na Chrámovou horu, případně když vyloženě vystupují jako až na ten samotný vrchol ke skalnímu domu, tam by prostě podle jejich názoru neměl nikdo moc co pohledávat. Červená kráva je prostě záležitost, kterou není možný uchopit racionálně, kterou prostě můžeme brát jenom takovou, že to tak je, tak, jak je to dáno. Je to názorná ukázka takového toho choku, tohohle toho zákona. A vlastně ty následující části popisují celý ten obětní obřad, kdy, jak má být ta, kdo má tu krávu porazit, jaký má spálit, jak se vlastně probíhá to, jak se probíhá to očišťování a tak dále. Ale já jsem si řekl, že by možná stálo za to se věnovat trošičku jiným částem téhle paraši. Samozřejmě až budeme jednou studovat traktát Para, tak, což je myšnický traktát, který se celý zabývá právě tou červenou jalovicí a těma obřadama, který s tím souvisí a tím procesem toho očišťování,
tak samozřejmě se k tomuhle vrátíme. Ale teď bych se jako podíval tady na 20. kapitolu, kde text story to zase přechází od těch nařízení a instrukcí k jakýmusi narrativu. A je to narrativ, který je nesmírně důležitý. Vajovou v Neisrael, Kolha Eda, Midbarcin, Bachodeš Harishon, Vaješev Ha'am, Bekadeš, Vatamot, Sham Miriam, Vatika Versham. Čili děti Izraele, celé jejich shromáždění přišli do pouště Cin prvního měsíce, tedy někdy na jaře v Nisanu, Avivu. Usadili se tam v Kadeši a tam zemřela Miriam, tedy sestra Mošeho Ahrona, a byla tam pohřbena. Touhle pasáží vlastně začíná takový úsek, který je velice náročný a velice tvrdý vlastně k Mošemu a k jeho nejbližším. Svým způsobem nás tahle část učí, že Moše byl vlastně obyčejný člověk, že i přes svý mimořádný vlastnosti a mimořádný poslání zůstal obyčejným člověkem, kterýmu se nevyhýbaly problémy, strasti a neštěstí i slabosti, kterýma trpí obyčejný člověk. Nikdy, ačkoliv ho považujeme za nejvyššího z proroků, nikdy neměl punc nějakého dokonalého člověka, jako má třeba Muhammad v islámu. Tam, že si nemůžete prostě dovolit si z proroka dělat nějakou srandu. U nás si z Mošeho dělá srandu každou chvíli někdo. A rozhodně Moše ve svém postavení ani na vteřinu neaspiroval na nějakou dokonalost syna Božího nebo někoho podobného. Nic nikdy takového. Raši k té Miriamině smrti si právě všímám, jednak zajímavý je už ten první komentář. Kolha Eda, Eda Hašelma, tedy celé to shromáždění. Šekvar metu metej midbar ve elu veršu lechajim. Protože ti, kteří měli zemřít na poušti, už tou dobou, o které se teď hovoří, už zemřeli. A ti, kteří vlastně byli ve elu, ti, kteří vlastně tvořili to shromáždění, veršu lechajim, ti byli vlastně odděleni k životu. Čili to, o čem jsme tady mluvili v paraše Šelach Lecha, tedy, že za každý den bylo ustanoveno jeden rok, kdy měl Izrael putovat pouští a během těch 40 let měli zemřít všichni starší 20 let, tak vlastně nyní se nacházíme v době, kdy už, alespoň podle Rašiho, vlastně tohle pokolení, které mělo vymřít na té poušti, které bylo vlastně zkažené tím otroctvím, mělo furt v sobě mělo tu mentalitu těch otroků, tak už vymřelo a v podstatě zůstávali už jenom ti, kteří byli určeni pro to, aby to putování na poušti přežili. A kromě nich tam zůstávali tedy Jehošua a Kalev, těm se samozřejmě mělo dostat té cti, že měli vstoupit do Eretz Israel, a pochopitelně Moše, Aharon a Miriam. A Miriam vlastně umírá z těch tří jako první. Vatamot, Sham Miriam, tedy tam zemřela Miriam. A Raši si samozřejmě všímá, jak už jsme viděli v několika parašách, opět si všímá toho, proč jsou vlastně ty příběhy poskládány za sebou tímhletím způsobem. Čili Lama Nismacha parašat Mitat Miriam le parašat paráduma. Proč stojí vedle sebe paraši jedna o smrti Miriam a jedna o červené krávě? Lomar lecha, to ti chce
tímhle tím ti vlastně Tóra chce říct. Má korbanot mechaprin a smitát cadikim mechaperet. Je to strachátum let katán. A možná, že už jste tenhle ten výrok někde slyšeli v nějaký jiný souvislosti. Ona si říká, má korbanot mechaperin af mita cediky mechaperet, tedy hříchy, které usmiřuje, tak jako oběti usmiřují hříchy, to znamená v tomto případě obětování té červené krávy a její následná aplikace toho popela a ten očistný obřad, usmiřuje nějakým způsobem nějaký spáchaný hřích, tak i smrt spravedlivého, a ono se pak říká, že i smrt jako taková, usmiřuje, přináší to usmíření za veškeré hříchy nebo přestoupení. Můžu jenom jednu věc, teď mě napadlo. Povědej. Jestli to chápu správně, tím, že vlastně není teda k dispozici ta červená kráva, tak není možné provést smírčí obřad za tu smrt. A tím pádem... Teď nechápu. Pamatuju si to, tam se dělá nějaká, že očista pomocí toho popela, té červené krávy, se dělá nějaká očista po styku s mrtvým, nebo dokonce po takhle nějaké, já jsem musel odběhnout. Jasně, ano. Pokud někdo se znečistil kontaktem s mrtvolou, což se prostě může stát, tak byl samozřejmě byl tumat med a takový člověk samozřejmě nesměl, týkalo se to především kněží, že jo? Tak samozřejmě nesměl vstoupit do chrámu, dokud a musel být očištěný. A to byl vlastně ten způsob, jakým se mohlo očistit. Tady nestačilo jenom skočit do mikve, o to jde. No. A tím pádem ten kněz, kdybychom dneska obnovili chrám, představme si tu situaci, že by prostě v 67. ten sklad těch výbušnin, který si udělali na chrámový hoře jordánský vojáci, že by tam někdo poslal prostě nějakou decentně neřízenou střelu, celý by to tam vlítlo do luftu, přesně jak si Šlomo Goren přál a vlastně by se tam postavil chrám. A teď co? My bychom stejně nemohli ten chrám používat, protože nemáme ten popel z té červený krávy, protože všichni ty kněží, který tady dneska máme, všichni kohanim, tak jsou vlastně nějakým způsobem znečištěný. Jo, někde prostě chodíš po hrobech. To tak prostě je. A i když, ano, existuje jedna taková skupinka, jmenuje se, myslím, to jsou Ateret Kohanim, který jako se snaží vychovávat celou novou generaci kohenů jako v rámci nějaký rituální čistoty, takže myslím, že jim nějak zakazovali sestoupit i na zem a vychovávali někde v nějakých jako patrových domech, které byly oddělený nějak, na nějakých pilotech by to bylo. Nevím, jestli to jako vůbec je jako realita. Vím, že se to nějak plánovalo v Jeruzalémě, ale jako nevím vůbec, jestli se to jako uskutečnilo, přijde mi to naprosto šílený, teda, že by tam někdo jako byl, takhle trávil vlastně celý život, aby nebyl vlastně poskvrněný tou nečistotou tumat med. A tím, že my je vlastně nemáme, my nemáme tu černou krávu, kterou by bylo možné provést ty očistní obřady, tak i kdyby jsme ten chrám nakrásně postavili, tak ty kněží tam vlastně nemůžou. No, já se omlouvám, já jsem špatně pochopil, na co se to všechno používá. Původně jsem to pochopil, takže se to používá v podstatě za některé hříchy nebo tak, a že tím pádem vlastně by nebylo možné je očistit a tím pádem o to víc by nebylo možné. Takhle. Ale já jsem to špatně pochopil, takže pardon. V pohodě. Tam se samozřejmě jako jedná o to, že celá vlastně ta paralela s tou červenou krávou, tak se slouží, ta obětování té červené krávy, tak jakoby podle některých výkladů, a Raši to zmiňuje teda taky, mezi řádky, tak vlastně nějakým způsobem trošku upomíná
na uctívání zlatého teleta, což je tedy hřích par excellence. A to znamená, že ten ten hřích nebo to přinesení oběti, který usměřuje ten hřích, tak vlastně podle Rašiho naráží vlastně hlavně na tenhle ten, na toto spáchání vlastně těch hříchů zlatého teleta, který se stal jakoby archetypem ostatních hříchů, který pak vlastně z toho následujou. A stejně tak, proto je vlastně smrt Miriam a obětování červený krávy, tak jsou daný vedle sebe, protože obětování červený krávy je vlastně takový jakoby zase archetypální obřad, který slouží k nějakému jakoby vznešenému účelu jakoby změně stavu stame na Tahor. A stejně tak, právě říká, i ta, proto je ta smrt Miriam tady zmíněná hned po té červené krávě, po těch obřadech, protože i takováhle věc vlastně přináší usmíření a tím se usmíření za hřích a tím se samozřejmě myslí ten hřích, který Miriam spáchala na poušti. Ono, to, že ona potom týdnu v karanténě se mohla vrátit k lidu Izraele a vlastně byla to malomocenství tak nějak zmizelo. No, to neznamená, že jí to jako jen tak prošlo, že jo. To prostě to, co ona spáchala, to se s ní opravdu táhlo až do konce života. Jo, stejně tak, jako se bude, a to vlastně uvidíme teď konce, jo. Takže teprve vlastně tou svou smrtí byl vlastně i ten její hřích, který ho se dopustila, tak byl tímhle tím způsobem usmířený. Mimochodem, sakryš, takhle tady jsem chtěl. Rašiho výklad ještě jako právě pokračuje k té Miriamině smrti. Vatamot Sham Miriam tak vlastně pokračuje s tím, že říká Avhi Benešika Meta. Co je Nešika hebrejsky? Je to oblíbené Olibek, slovo Čechů. Ano, ano? Olibek. Olibek, samozřejmě. Pusa. Nešika. Nešika není někdo, kdo je levej, Nešika je samozřejmě polibek a vhy Nešika Meta, ona zemřela polibkem a teď jako co to samozřejmě bylo, mi ta Nešika je ten... Polibek ten, anděla smrti, ne? To je, no tady podle, tak to je právě ono, to je právě to, co to není. Polibek satana, jako... Aha. Já ti dám polibek satana, ty jeden. To je polibek boží. To je právě mita nešika je skutečně smrt božím polibkem. To znamená přímo od Boha a nikoli skrze jako nějakýho anděla smrti, právě který normálně funguje jako takový prostředník. Jinak satan žádnej to zabiják není. To je bude prokurátor. On nezabíjí, on není kat. Ne, jo, jo, já jsem to myslel tak, ona je nějaká taková tradice, podle který ten jakoby nejsnažší způsob, jak odejít z tohoto světa, je polibkem anděla smrti. Čili ano, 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 to je normální tradice, ano, to je normální, jakoby, řekněme, ta věc je, se říká, že to je polibek toho Malacha Mavet, ale právě, že my ta nešiká, je právě vysloveně, se říká, to je právě ten polibek, který je přímo od Boha, nikoli právě od toho anděla. Jo? Tady je, že vy znáte jakoby tyhle ty věci, ale tohle je právě taková ta jako výjimka ještě navíc, jo? Že pro tu Miriam si nedošel nějaký anděl smrti, proto si v podstatě jakoby tím polibkem smrti vlastně k sobě povolal ten Bůh sám. Jo? Je to něco jako, kdo znáte zeměplochu, tak víte, že pro každého správného mága musí smrt přijít osobně. Jo? Tak tady to je něco podobného, že pro někoho, kdo je vlastně tak spravedlivý, tak se vlastně tímhletím polibkem se spojí přímo okamžitě se svatostí vlastně Šchiny, s tou boží přítomností
A Talmud samozřejmě tohle to popisuje jako tu nejkrásnější formu smrti. To je to, na co právě naráží Zbyněk. A vlastně to znamená, že při takovéhle smrti ta duše odchází z těla přímo jako bez odporu, to znamená bez nějakých křečí, bez nějaký bolesti. Že to vlastně je smrt, která je bezbolestná a bez nějakých jakoby nepříjemných konotací jako před tím, že by se ten člověk nějak trápil. Tak tohle to nám vlastně se podle Rašiho snaží právě ten verš říct, a to proto, on to vidí v tom, že my pnejma loné marba alpi hašem. A proč tedy jako není řečeno v takovémhle, v tomhletom, proč to písmo, když tedy měla umřít tím polibkem božím, proč tedy neřekne, že to bylo skrze nebo ústy hospodinovými? Že ino derechka vod šel mála, že to není zkrátka to, jaksi způsob, jako vážený způsob, nebo respekt, jakoby, takhle se neprojevuje respekt, je to neuctivý způsob takhle hovořit o něm, který je Ma'ala, který je na výširách. Jo? Takhle by se prostě o něm mluvit nemělo, neměli by se mu zbytečně přidávat nějaký antropomorfní prostě věci, typu, že má ústa a podobně, ono už takhle má těch antropomorfismů v toře až. Ale jen tak mimochodem, Uve Aharon Ne'emar Alpi Hašem. Nicméně u Aharona, v případě Aharona, tam je řečeno ústy hospodinovými be ele mas'ei, to znamená v paraše mas'ei, což je poslední paraša Bamidbar, dost často bývá spojená s parašou Matot. A tam skutečně v Bamidbar 33-38 najdeme, že u smrti Ahrona, že vlastně tam se ten obrat tam by se ten obrat měl jakoby nějakým způsobem jako vyskytovat, jo, ale ten ta celá vlastně záležitost je o tom, že on vlastně spojuje právě na základě toho, že to byli vlastně sourozenci, oba dva se, nebo no, vlastně byli manželé, vzpomeneme tyhle ty věci, že oni se oba dva vlastně dopustili nějakého svého přestoupení. Oba dva vlastně umírají jakoby ještě první nebo dřív než Moše, ale zároveň vlastně o jednom to řečeno je a o druhém ne. A vlastně z toho vysuzuje, že když ten Aharon měl zemřít tím polibkem božím, tak Miriam zcela jistě měla vlastně podobnou smrt. Proto je to o ní vlastně řečeno tady. Tahle ta vlastně pasáž celkově je dost jako řekněme komplikovaná v tom, že se tady jedná jakoby o propojení dvou událostí týkajících se dvou různých osob, což je taky jakoby jedna z věcí, která ta Tóra a vlastně ty komentáře k Tóře dělají velice rádi, že se třeba chytnou nějakého jednoho slovíčka nebo jedný malý drobnosti nebo nějaký jedný podobnosti, která je mezi dvěma příběhy, které jsou strašně vzdálené, odehrávají se v úplně jiném čase, na úplně jiném místě a vlastně někomu úplně jinému.
A oni je vlastně propojí dohromady a řeknou, když se tohle to děje tady, tak to se určitě dělo to samé i tamhle. Je to vlastně něco podobného, jako je způsob jedno vlastně z hermeneutických metod pro vyvozování halachistory, který se říká Gezera Shava, což je něco podobného, je vlastně princip analogie, to znamená, když je nějaký slovo, zdánlivě nadbytečný třeba, použitý někde a vyskytuje se zároveň i v jiném verši, tak je určitě mezi těma veršema nějaká spojitost. Takže tady zrovna by měl být aspoň teda podle Rašio a podle vlastně i těch, tuším, že to je i Midraš, myslím, že to je Midraši Sifrej, tato část je jako vykládaná dál. Tam vlastně dochází k tomu, že oni jakoby kladou tu smrt Miriam a smrt Aharona, ke kterým vlastně došlo témně, ještě tady jako nějaký čas uplyne, ale ke kterým mělo dojít jako poměrně blízko sebe, tak je tímhle tím způsobem kladou do nějaké souvislosti, že mají něco společného. Ta smrt Miriam vlastně zahajuje tu jako nepříjemnou pasáž nebo nepříjemný okamžik. Velohaja majim leeda, vajaka lu a moše velaharon. A zase to shromáždění nemělo vodu. A tak se shromáždili k Mošemu a k Aharonovi, jako kdyby oni neměli jako nic teďkon z tu chvíli lepšího na práci, a když zrovna ve chvíli, když jako zemře Miriam. Mikan sheko arbaim shana hayalahem a ber bischut Miriam. To je, asi jste někdy slyšeli, už jste se někdy setkali se slavnou Miriaminou studnou nebo pohárem pro Miriam. Ti, kdo měli loňský Pesach v krabici, nebo nevím, jestli to v tom už tam bude Mojžíši v té nový Hagadě, jestli to tam zmíněný, ten pohár Miriam, který se tam dává jako pohár vody vedle poháru pro Eliáše, tak právě měl symbolizovat to, že po celých 40 let měl Izrael dost vody, jakoby díky zásluhám Miriam. A tím, že vlastně ve chvíli, kdy Miriam zemřela a opustila lid Izraele a splynula s Šechinou, její duše splynula s boží přítomností, tak vlastně v tu chvíli jakoby ten zdroj vody vyschl. Je pravda, že během té doby, co tam vlastně fungují vlastně od toho výnosu, že budou putovat 400 let po poušti, až vlastně sem, tak se myslím nevyskytuje žádný reptání typu nemáme vodu, nemáme co pít, jo, který tam předtím bylo docela dostkrát, což by se na poušti dalo očekávat. A co se samozřejmě, co se nestalo? Vajarev ha'am i moše vajomru lemor velu gavanu bigva achejnu lifnej Hashem. Vezmu se na pomoc Sidonův překlad. Kdo ho máte, můžete ho sledovat se mnou. Je to na straně 53. Takže ten lid se přel s Mošem a tradiční argument, kéž bychom bývali zahynuli, když hynuli naši bratři před tváří Hospodinovou. A samozřejmě následuje to stěžování Lamahavetem edhakahášem elhamid barhaze lamutšam a nachnu uvejrejnu. Tedy proč jste prostě z nás zavedli sem do téhleté pouště a že jste to udělali všechno, jenom abyste tady zemřeli. A samozřejmě následuje i tradiční výtka v pátém verši Lama he'elitunu mimicraim lhavi otanu elhamakom harahaze. Proč jste nás odváděli z Egypta
už tady dlouho nebylo, abyste nás přivedli na tohle strašně špatné místo, kde se nedá nic zasadit, a není tu ani voda, kterou bychom mohli pít. Samozřejmě tohle je něco, co už jsme viděli v několika parašách, na co je Bůh poměrně dost jako háklivý. A tudíž tohle reptání a tohleto předazování, proč jste nás vyvedli z Egypta, čímž vlastně naznačují, byli jsme sice otroky, neměli jsme Tóru, neměli jsme nic z toho, co máme teď, ale vlastně by nám bylo líp, tak vždycky naznačuje nějaký průšvih, že prostě bude následovat nějaká opravdu problematická pasáž, což je právě tahle, že ten Moše a Aharon předstoupili před to shromáždění, ke vchodu do Ohel Moed, tedy do stanu setkávání, Vajplu a Pnehem padli na tvář a zjevila se jim tedy sláva Hospodinova Vajera ke Vod Hašem Alejhem. A ten Bůh jim řekl, no to je důležitý, Kach et Hamate, Vhak Hel et Haeda, Atáve Aharon, Achicha, Vedy Bartem El Hasela, Leinehem, Venatan, Mejmav, Vehocita Lahem, Majim, Min Hasela, Leškita et Haeda, Ve et Beiram. Čili vezmi svou hůl, to svoje žezl, svůj berlu, a shromáždi ty a tvůj bratr Aharon celou tu obec a vedy Bartem El Hasela a budete mluvit, promluvte k té skále před jejich zraky Leinehem a ta skála vydá vodu a vy budete mít vlastně ta obec k pití i ta bude moct napojit sebe i ten svůj dobytek, čehož se tam dožadují. Moše tedy podle všeho vzal tu hůl, jak mu Hospodin přikázal. Mimochodem, tady je takový drobný komentář. Mikán šeta za Kadosh Baruhu al mamonám šel Israel. Z tohoto verše vidíme, že svatý budiš požehnán nebo že mu bylo líto dokonce i jako majetku Izraele, že mu záleželo i na tom, aby jim taky něco zůstalo. Takže i pán Bůh měl teda pochopení pro nějaký jako majetkový záležitosti. Nicméně tady je v 10. verši, máme, že Vajichelu, Moše ve Aharon, Eda Kahal, El Pnei Hasela, Vajomer Lahem, Shim'una, Amorim, Hamin Hasela, Haze, Noci, Lachem, Majim. Tedy, když ten Moše s Aharonem schromáždili celou tu obec té skály, tak jim Moše řekl, poslouchejte vy reptalové, Hamin Hasela, což pak z této skály nemůžeme, bychom vám nemohli dát vodu. Už tady vidíme ten jiný tón, jakoby v tom Mošeho projevu. Jednak je to taková ta řečnická otázka, uvozená tím tázacím hej. A je to vlastně, jakoby, už tam cítíme takový jako vychlobání, jako vy bandolína, jako, což pak jako si myslíte, že vám neumím jako tady vyvíz vodu ze skály. I vajaram Moše et jado a Moše zdvihl svou ruku vajach et hasela bematehu pa'amayim
Vajecu, Majim Rabim, Vatešt, Haeda, Uvejram. A Moše tedy praštil dvakrát tou holí do té skály a z té skály vyšlo obrovské množství vody a napojilo celou tu obec i ten jeho dobytek. Ti, kdo absolvovali pro seminář biblických znalostí Starého zákona a podobné kurzy, tak vědí, co pak následovalo. Můžu se tady jenom zeptat? No. Tam není nikde řečeno, že mají do té skály praštit. No tak vydrž. Jo? Dobře, tak dobře. Plha se hlásí, dobře? Ale ne. Jenom právě vydrž, protože to je právě přesně ono. První věc je, my se zmínili právě tu otázku, ten výrok Mošeho k tomu lidu, a minha se láze, no cílache majím, což pak vám z téhle skály nemůžeme vést vodu. Aha, jak jsem říkal, je to hrozně divná věta, která jakoby i ta forma, jako je to položený, tak tady vlastně nedává úplně smysl. Nebo ne smysl, ale prostě je to zvláštní, je to něco, co se v Tóře příliš často neobjevuje. Le fiše lo haju machirin o to. To je proto, ta věta se objevuje proto, že Moše a Aharon nemohli správně poznat nebo určit tu skálu, ke který mají teda mluvit, ze který má vít ta voda. Ale fiže halach hasela, protože ta skála tedy prej měla chodit, tak šla, jo, a vajašaflo bejn hasalim kešenista lek haber, protože ta skála tady šla a usadila se bejn hasalim, tedy mezi jinými skalisky, když tedy ta studna nebo ten zdroj té vody vyschl a po té Miriamině smrti. Vehaju Izrael omrim lahem, a tehdy jim Izrael říkal malachem mejzesela to cílanu majim. Proč je tak důležitý jako určit nějakou skálu nebo nějakou konkrétní skálu, ze kterým nám máte vyvést vodu? A proto ten Moše vlastně byl naštvaný a řekl, tak vy si myslíte, že bychom vám nedokázali vyvést tu vodu i třeba tady z téhle skály nebo z nějaký téhle obyčejné skály, to znamená z jakýkoliv, lechach a marlahem hamorim, a přičemž to hamorim, to, co myslím, že rabi Sinon to překládá jako rebelové, oni to jsou ty spurníci, tak to znamená sarvanim, to znamená jakoby nějaký někdo, kdo prostě jako je jakoby na scestí nebo něco takového, jo, je to to jako jakoby nezdárnej, někdo, kdo prostě proto je na ně vlastně v tom svém výroku tak hrozně jako ostrej. Čemuž, já teď nevím, jestli to tady je, ale je tu ještě jeden alternativní výklad, to je pro lingvistický geeky. Lešon Jevany, tedy v jazyce řeckém, to hamorim, alespoň tedy podle Rašiho, znamená šotým, tedy, že to jsou jako blázni. Morim eda morejhem, to znamená, že že to je žák, který poučuje svého učitele. A jo, já musím tady přeskočit na ten další verš. Tady je právě ten
to, co se právě stalo, na co tady právě narážel Zbyněk, že ten Moše udeřil do té skály a ještě navíc pámaj dvakrát. A proč vůbec Moše do té skály mlátil a proč dvakrát? Lefi Shevarishona Lohoci Ela Tipin. To znamená, že když do ní praštil poprvý, tak z té skály nevyšlo nic, než jenom pár kapek vody. Lefi Shelo Civahamakom Lehakoto, protože Hamakom, tady je to zase tedy ten, to místo, tady je to zase synonymum pro Pána Boha, protože Bůh nepřikázal Mošemu, aby do té skály majznul to horí. Ela vedy Bartem Elhasela, budete mluvit k té skále. Vehemady Bru, oni tedy mluvili, Elhasela a Cher, oni mluvili k jiný skále. Oni se spletli, nemohli najít tu správnou skálu ve Lohoci, takže ta voda z té skály nevyšla. Amru, řekli si, Carich Lakoto Kvarishona. Možná, že je potřeba do té skály praštit, tak jako jsme to dělali kdysi, když poprvé si Izrael stěžoval a reptal, že nemá tu vodu, což bylo hned po vyvedení z Egypta, tak víme, že tehdy vlastně došlo k tomu, že do té skály praštili a z té skály vytekla voda. Takže tady pro změnu oni se vlastně tak jako zarazili, protože když udělali to, co jim bylo řečeno, ale udělali to na špatném místě, tak samozřejmě žádná voda nebyla. Takže si vzpomněli na to, jak to dělali dřív. A Šenémar, Vachita, Bacur, tedy udeříš do skály, je to všem od 17. Venizdamen, Lhem, Oto, Asala, Vehikahu. A takže si prostě takže prostě nastoupili jako na tu skálu, ke který Moše předtím jako měl mluvit podle božího přikázání a praštili do ní. Jelikož ta skála samozřejmě na poprvé nic moc nevydala, tak do ní praštili po druhý a tehdy samozřejmě ta skála vydala dostatek vody pro celý Izrael. Nicméně tahle vlastně událost, kdy Moše sám jakoby selhal v tom udělat to, co mu Pán Bůh řekl, tak samozřejmě měla pro něj následek, což čteme, myslím, hned v následujícím verši. Že Hospodin řekl Mošemu Ahronovi, Ja'an lo he'emantembi lehagdišeni le'ejnej bne Israel lachen lo taviju eda kahal haze el ha'arec asher natati lahem. Tedy za to, že jste mi nevěřili, nebo že jste ve mně nevěřili, a to už jedno, he'emantembi, a neposvětili jste mě před očima synu Izraele, lo taviju eda káze, vy nepřivedete tuto obec El Haaret asher natati lahem do té země, kterou jsem jim dal. Čili za tohle vlastně, za tenhle jakoby projev jakési své vole, možná arogance a možná taky vzteku, kdy už mu prostě rupli nervy, tak Moše s Aaronem, tenhle ten vůdčí tandem, který ustál zlaté tele, ustál nespočet problémů, ke kterým došlo během putování na poušti, ustál dokonce i ten průšvih se zvědy, kteří odradili národ od toho, aby vstoupil do země, ustáli Korachovu spouru,
tak nakonec je vlastně tato jejich vlastní selhání je dohnalo a rozhodlo o tom, že ani jeden z nich do Eretz Israel nevstoupí, což je svým způsobem takový symbolický, protože kdo jsi mi jednou říkal, kdyby byla Tóra hollywoodským blockbusterem, tak by to dopadlo tak, že by Moše s Aharonem prostě vstoupili do té země, usídlili by se v Jeruzalémě, postavili by tam chrám prostě a žili by tam šťastně až do smrti a možná ještě dál. Ale tohle je vlastně příběh, který nekončí happy endem. I když Israel nakonec do té země vejde, tak Moše ani Aharon už u toho nejsou. A je to zase takový jeden z faktorů, který tu Tóru činí vlastně daleko přístupnější a řekl bych i svým způsobem uvěřitelnější, že takhle nějak se to mohlo doopravdy stát. Rashi se samozřejmě k této věci vyjadřuje poměrně obšírně. Jan lo hemantembi, tedy jelikož jste ve mně nevěřili, nebo my nevěřili. Gila hakatuf, tenhle ten verš to odhaluje, že ilej chet ze bilvat, že kdyby nebylo tohoto jediného hříchu, haju nich na synla arec, tak by oba, tedy Moše i Aharon, vstoupili do země Izrael. Kdej šelo jomru alejhem kavon šear dor hamid bar, aby o nich vlastně lidé nemohli říct, podobně jako hřích celého toho zbytku toho pokolení na poušti, že nikzar alejhem, nad nímž bylo určeno, šelo jich neslu a árec, že nevstoupí do země, kach haja avon Moše a Aharon. Tak stejný byl hřích i Mošeho a Aharona. Jelikož vlastně ty Moše a Aharon rozhodně jejich přestoupení se nerovnalo ve své závažnosti přestoupení toho celého lidu, tak se jich ani přesto co všechno, co ten lid tam spáchal, čeho se tam dopustil, tak se jich tohleto omezení, ten zákaz vstupu do té země netýkal. Až teprve tady tenhle ten hřích. Vehalo hacon ubakar ješachet kašahu mizo, ale teď se Rashi vlastně ptá, což pak to není tak, že což pak nemůže jaksi stádo být potrestáno nebo poraženo Jišache jaksi vážněji než tohle, čím se myslí, což pak hřích toho stáda nebyl závažnější než tento hřích, což pak to stádo, tedy Izrael, nezhřešil mnohem víc než tohle. Zase to tady spochybňuje určitou, nebo ne spochybňuje, táže se to tady vlastně na to, jestli je to spravedlivý, protože celý ten Izrael hřešil úplně šíleně. Dopouštěl se modloslužby, pořád reptal, pořád remcal, pořád se mu něco nelíbilo. Pořád každou chvíli tvrdil něco o tom, že se má vrátit zpátky do Egypta a podobně. A ten Moše s Aharonem v podstatě, dobře, Aharon trochu, ale ten Moše vlastně nic neudělal. Celou tu dobu to trpělivě snášel. Vždycky se snažil toho Pána Boha ukecat, aby náhodou, když třeba ten Bůh mu říkal, já je všechny vyhladím a ten skvělý národ udělám z tebe, tak mu říkal, ne, to nedělej, to není správný, co by si o nás řekli jiný národy a co bys pak o tobě říkali národy světa a tak dále. Vždycky se snažil, i když nemusel,
se za ten svůj národ být a snažil se toho Boha nějakým způsobem přemluvit, ukecat ho k tomu, aby ho netrestal tak tvrdě. Tak jak je možný, že ten národ prostě spáchá to všechno, je mu tedy zakázáno celé té jedné generaci vstoupit do země a u Moše a Ahrona stačí vlastně jedna takováhle věc a je po všem. Elále fíše baster Isach alav hakatuf. Ten hřích, který je spáchán vlastně jakoby v soukromí, tak ten ten to tehdy byl ještě vlastně Moše ušetřen. Když se Moše právě ptá, jako jestli může být to stádo prostě pobyto a tím vlastně Moše tím, že vlastně se vždycky jako byl za ten Izrael, vždycky se snažil ho z toho nějak jako vysekat a on tím vlastně spochybňoval tu boží vládnoucí moc. Ale protože to dělal sám, o samotě, nikdo ho přitom neviděl, tak to bylo v pořádku. Takovejhle, jaksi, takovouhle jaksi spouru proti Bohu je Bůh ochoten tolerovat. Protože je vidět, že to Moše nedělá kvůli tomu, aby dokázal, aby si u toho lidu nabral nějaký politický body, ale vlastně, aby, jak to říct, že to dělá opravdu ze svého vlastního přesvědčení. Beseter, mimochodem něco podobného vlastně u toho, když jsme u toho výrazu baseter, tedy v tom skrytu, tak něco podobného se říká i o tom, když někdo dává cedaku, tak někdy na těch krabičkách na cedaku v synagogách je nápis Mem, Bet, Yud, Alef, Maví, nebo něco takového. A ono to je zkrátka slov Matana Vaseter, Jechaper Av, tedy dar, který je dán ve skrytu, potají, ten usmiřuje hněv, nebo ten uklidňuje hněv toho nejvyššího. Čili i tady vlastně vidíme, že ten Bůh si jakoby váží toho, když někdo něco dělá ve skrytu, soukromně, nikoli okatě vlastně na očích ostatním. Protože ve chvíli, kdy ten člověk něco takovýhleho dělá, prostě potají pro sebe, tak je vidět, že mu jde opravdu o nějaký vznešený účel a ne o to, aby ho toho někdo viděl. Ale zpátky k tomu průšvihu s tím mlácením berlou do skály. Vechán, avšak zde, v tomto případě, že by má matkol Izrael, kdy tenhle ten průšvih s tím, tím tlučením do skály a vydobýváním vody ze skaliska nebyl spáchán před celým Izraelem, Lohisech a Lafakatuf, tak tam už prostě s ním ten zákon slitování nemá. My pnejky duša šem kvůli posvěcení, tedy jména Božího. Což s čím souvisí, a tím už skončím, s čím souvisí právě Kiddush Hashem, s tím souvisí ten další point, protože ten verš tady vlastně říká, protože jste mi nevěřili a neposvětili jste mě před očima synů Izraele. Tak to znamená tady to posvěcení, tam nešlo o žádný přece posvěcování na první pohled, tam šlo o to, že Izrael měl žízeň, tak mu dají vodu. A právě Raši tady vykládá, že ilu dibartem el hasela vehoci, tedy pokud byste opravdu mluvili k té skále a z ní by vyšla voda, hajti mekudaš le einej haeda, byl bych posvěcen před očima celého shromáždění. Veomrim, a tedy oni, tedy Izraelci, by říkali, má se laze, co pak je tohle za skálu, že ejno medaber ve ejno šomea, že ta přece nemluví ani neslyší.
ve Einocarych le Farsena a nepotřebuje ani obživu. A i tato skála mekajem diburošel makom. A i tato skála poslouchá slova všemohoucího. Kal vachomer a nu, tím spíše bychom měli my, kteří mluvíme, slyšíme a máme obživu vlastně díky milosti Pána Boha. Čili v tomhle vlastně spočívalo to posvěcení, o kterém tady Bůh Mošemu a Aaronovi říká. A kvůli tomu, že oni vlastně selhali v tom posvěcení toho jména Božího na veřejnosti před očima celého Izraele, proto byl ten jejich hřích tak strašně závažný, že vlastně na ně nakonec dopadl stejný trest jako na celé to pokolení Izraele. Je tak, mimochodem, tady, už jsem mluvil tady o jedný takový hermeneutický metodě, který se říkal Gezera Šava, tedy analogie. Tady je druhá, nebo ona má být první, Gezera Šava je druhá, Kalvachomer, tedy snadné a nebo lehké a těžké. Je to jedna z klasických metod, zase jak vyvozovat halachu story. Kdo si někdy v Sidru přečte těch 13 minut rabího Ishmaele, barajtu rabího Ishmaele, která je v ranní modlitbě, tak ji tam najde. Kalvachomer je v podstatě, ona se vyskytuje ještě ve variantě Chomer Vakal, znamená v podstatě a minori ad majus, tedy pokud platí A, pak tím spíše by mělo platit B. Čili jestli, tady je to vlastně názorný příklad takového Kalvachomeru, čili pokud skála, která neslyší, nemluví a nepotřebuje nic ke své obživě, poslouchá Pána Boha, tím spíše bychom měli ho poslouchat my, kteří slyšíme, mluvíme a toho Boha ke své obživě potřebujeme. Já už přetahuji čtvrt hodiny. Takže bych s dovolením skončil. Případně kdokoliv cokoliv má k tomu, tak jsem s tím. Obligátní otázka, jestli bylo to aspoň trošku jasný. Nebo jestli jsem se tam někde v něčem zamotal, což se jako stává poměrně často. Takže se není třeba stydět a říct rovnou, jako že jsem tam někde něco kecal a nebylo tomu rozumět. Tam speciálně ta pasáž jako s tou analogií mezi tou smrtí Miriam a Aarona je taková trošku jako komplikovaná. My se k ní možná ještě dostaneme. Já nevím, jestli protože během prázdnin tyhle ty lectures prej nebudou, takže což asi je logický, ale myslím si, že tu parašu Masej asi ta právě vychází právě na prázdniny, takže nejsem si teď úplně stejný. Za mě děkuju, srozumitelný a navíc to byla zrovna pasáž, která je jako na výklady zajímavá, takže ono by to, my jsme to mohli ještě jako na pár hodin jako mezi tím by tady můj syn zdemoloval byt, takže jo, mý děti taky, no, takže právě ta demolice domu tady probíhá paralelně, myslím, ve většině domácností, takže jako někdy jindy, až budu někde na nějakým táboře v třídeněm třeba tak. Hele, jestli nikdo nic nemáte, tak se uvidíme za týden. Nevím, s kým se uvidím ještě v to, jak se tomu říkám, kdy se s kým uvidím v Plzni, ale někdo